jak jste si mohli všimnout, trošku jsem byl ošmíkaný, jo. Trošku jsem zmutoval, jak můžete slyšet. Jo, tady, abych nezapomněl. Tady na úvod máme, jo, pozdrav Kamile. Dobrý den. Teda Emile. Já jsem Michal Lísku. Teda, no. Jde, pište do komentářů, jestli budete, co to je, jo. Jako já už to nepoznal, jako, on to moc nevypadá jako sedmíkářka, ale teda. Takže, jak začnem, Kamile? No? Kamile, takže, dneska jsem byl třeba ve škole, jo. No, a potom jsem šel domů, jo. To je jako nezajímá. No, to jedno. No, takže, každopádně, začátek dílu, hodně lidí na to nás chtělo, aby jsme natočili další díl, jo. Takže, Kamile, nebo Emile, nebo Michale, můžeme začít. No, takže, nejdřív, jsme vám mohli ukázat, jako vidíte, jako, jak si mohli všimnout, tak už natáčíme z YouTubeka, jo. Jako, Kamile, no, jako, no. Takže, každopádně, mám velkou hlavu, co? Já vám řeknu vtip. Víte, jaký je rozdíl mezi blondýnkou, chytrou blondýnkou a mezi ufem? Žádný. Stejně se o nich mluví, ale nikdo ještě nikdy nespatřil. Ty jsi taky ufo. Jsi chytrá blondýnka. Takže tě ještě nikdo nespatřil. No, takže, já už viděl blondýnu. Ale nechytrou. No, prostě ne. No tak vidíš. Takže, jako v každém díle, Jako v každém díle. co kdyby Jsem byl. jsme si zaspívali. Jsme si zaspívali. Tak jdem na to. Tak jdem na to. Tak počkejte, jo. My něco musíme tady ještě s Michalem vymyslet, ano. Takže, počkat. Tak, takže, teďka se trošku vezmeme na rok, jo, a jako bude to vlastně, no, tak můžem. Tak 3, 2, 1, start. Trošku jsem trénoval Karu, jo. Však jsem měl divnej sen. Jo, to je Všechno se pálilo a před zaunem stál v prachu dav, tváří střelých očekávání. Prostřed šibenice z hrubých vlád, šerifův pomocník sejmul odsouzenci z hlavy kára a dav zašuměl překvapením. I já jsem zašuměl překvapením. Ten odsouzenec jsem byl já a šerif četl neúprosným hlasem rozpek. Pojďte ho vejš, ať se hoká, pojďte ho vejš, ať kázel, pojďte ho vejš. Pojďte ho když ho stejnej vzduch, pojďte ho šepil línej a tak trochu dobrodruh. Pojďte ho za El Paso, za tady právě a lodí zvon. Za to, že neoplýval krásou, že měl country rád a že se uměl smát i vás. Nad hlavou se pálí. Máme jít letím vzedu, máme letím. Máme pojď sem. A do uší mi stále ale písem poslední. Pojďte ho zakopat, který zrušoval svůj hlas. Na tle.